včera jsem měl bohužel smolný den. Za prvním přestala jet motorka, motor už jsem si stěžoval asi 3 dny Mecháňovi Pepíkovi, že v těch dunách to prostě nejde a včera se to zastavovalo už úplně, takže byl problém s motorem. Nicméně jsem to chtěl doklopnout do cíle, ale 50 km před cílem jsem spadl a narazil jsem si řidítka do břicha. A měl jsem velké bolesti a dojel jsem to teda s zuby nechty. Nicméně jsem pak šel do medical centra, kde mě to nějakým způsobem ošetřili a zjistili, že tam je asi nějaký hematom na játru, takže mě poslali do nemocnice na CTčko, takže to se teda potvrdilo. Takže mi zakázali startovat do dalšího dne s tím, že prostě by to mohlo prasknout a rozlít se krev v břichu a to mi za to nestojí, takže jsem bohužel musel včera ukončit závod. Na jednu stranu bych chtěl zůstat s týmem, pokračovat až do Kordoby, na druhou stranu nevím, jestli nemám odletě, takže to ještě otázka, uvidíme. Každopádně se musím postarat o motorku, o přístroje, které se musí vrátit, nachystat si věci a takhle se tak nějak kolem, tak nevím, uvidíme. No. Určitě vím, že spoustu fanoušků mě podporuje a fandí, tak bych chtěl pozdravit. Možná jsem mě trošku zklamal, ale jak říkáte, je to sport a to k tomu patří. Vypadlo už dřív lidí a lepších jak já, takže musím se ujišťovat, že trošku jako hlavu si s tím nedělám. A chtěl bych ještě říct, aby mi fandili dál a pozdravit moji rodinu velkou, která mi taky fandí. A pozdravit všichni do České republiky. Ahoj. My jsme se konečně dostali do pasáží, kde je pevný povrch nebo bláto a to je věc, která určitě Borisovi vyhovuje nejvíc. Tak ona to je, dá se říct, na počty dnů polovina rally, ale ne na počty kilometrů, který se mají ještě ujet. A my hodnotíme pozitivně, protože jsme tady a to jsme potřebovali, to jsme chtěli a teď bychom chtěli začít postupně zrychlovat a možná postupovat v příčkách někam k lepším místům. Zatím se posouváme, těch aut poměrně dost odpadlo, spousta aut je rozbitých, toho se chceme vyvarovat a chceme dojet co nejdál prostě a užít si to. Jsme poměrně vysoký nadmořský výšce, dneska jsme závodili skoro v 5 kilometrech, mám to poměrně dost, tak myslím, že budu zítra celý den spát. Dnešní etapy nám pořadatel první část vlastně vynechal kvůli počasí, že tam snad padaly sníh a mrzlo a napojili jsme se pak vlastně až na druhou část, takže jsme jeli vlastně jenom část Bolívii, ne v Peru. Byly to těžší etapy, všechno vesměs v dunách, písky a na začátek vlastně Dakaru to bylo hodně těžký, ale já si myslím, že si to každý přál, aby to prostě bylo hodně podobné jako v té Africe, když se jezdil, takže si myslím, že pořadatel splnil nějaké přání těch jezdců, že to tam zařadil, to Peru, a v loni jsem na 10. místo, do 10. místa měl, ale letos vidím, že ne, že budu rád, když budu do té 20. Ku podivu se mi velmi dobře jelo v těch nadmořských výškách tady, takže jako jsem trošku spokojený s tím, že jsem stáhnul pár míst jakoby dolů jenom kvůli té startovní pozici, protože tam je velice důležitá, takže spokojenost zatím. Já to říkám každý rok, když se prostě člověk jakoby zraní, tak Dakar je tak dlouhý, že se stačí na tom uzdravit, takže jako čekám na dobu, kdy už jako opravdu se budu moct hejbat a aspoň si nandat brejle, a tu Argentinu bych chtěl už jakoby zase závodit naplno. Včas jsem si připadal, jak někde Baja Hungaria, lítalo se mezi polema po cestě plný kaluží, dokonce tam byly takový bažiny, jako no, nic příjemného z toho krásného prostředí, kde jsme závodili do teďka v tom Peru, tak se opět Bolívie ukázala jako terén, který je totálně nevhodný pro dakarské počínání, protože po projetí 3-4 kaluží vlastně nevidíme na navigační přístroje, které jsou pro nás velice důležitý, a je to takový závodění, nezávodění, je to takový trápení se do cíle a aby to nějak vyšlo. Je to asi něco jako s mateřskou dovolenou. Den volna na Dakaru znamená víc makání než normálně, takže je to, myslím, spíš špatně pojatá
terminologie toho odpočinkového dne, ale samozřejmě čeká mě plno rozhovorů, jako neříkají se moc dobře, protože ty výsledky nejsou úplně takový, jaký jsem si představoval, a samozřejmě musím se zamyslet, protože ta technika nefunguje úplně tak, jak bych si představoval, musím se zamyslet nad tím, co s tím udělat, abych do té těžší části Dakaru vyrazil připravený.